Takže vás zdravím všechny. V tomhle videu vám teda ukážu, jak přesně vypadá naše aplikace a co od ní vůbec můžete očekávat. Takže úplně v jednoduchosti. Aplikace Tasker je něco jako Uber, akorát na úklidy. Úplně v jednoduchosti řečeno. Pojďme si teďka ukázat naši aplikaci. Když si otevřete aplikaci, máte dole 4 lišty. Domů, služby, objednávky, profil. Asi každá ta ikonka mluví za vše, tak si pojďme ukázat ty služby a jaké služby vlastně nabízíme. Máme tu na výběr z domácnosti, auto, zahrady. Nejvíce objednávaná a co lidi asi nejvíce zajímá je ta domácnost, konkrétně ten úklid. Tak si pojďme dneska vysvětlit, jak přesně vypadá proces té objednávky u toho úklidu. Klikneme na úklid. Jakmile klikneme na úklid, tak vlastně vidíme nějaké informace o té službě, nějaké recenze, co vlastně můžete očekávat, co tam třeba není zahrnuto naopak a samozřejmě, že jsme i pojištění. Tak si můžete v klidu pročíst tohle, jakmile budete připraveni, tak klikněte na pokračovat. Jakmile kliknete na pokračovat, tak už si můžete vlastně vybrat z konkrétního úklidu. Máme na výběr ze 4. Standardní, generální, úklid pro hosty a úklid přistěhování. Tak asi úklid přistěhování a Airbnb mluví sám za sebe, tak jenom úplně v rychlosti k tomu standardnímu a generálnímu. Hlavní rozdíl mezi těma dvouma úklidama jsou okna. V tom generálním je zahrnut i úklid oken a v tom standardním není. Samozřejmě i ten generální je více do hloubky a je to opravdu vypiglování té domácnosti, ale samozřejmě taky ty okna jsou velice důležité říct. To znamená, to jsou hlavní dva rozdíly mezi těmihle dvěma úklidama. Jakmile si vyberete úklid, dáte pokračovat a pak tam máte na výběr z 2 možností, jestli máte mazlíčky, tak dáte, a jestli máte mop a vysavač, to jsou poměrně důležité věci, takže to prosím dejte správně. A pak tam máte samozřejmě taky možnost nějakých přídavků, to si buď můžete dát nebo ne. Jakmile dáte pokračovat, tak vám vyjede finální obrazovka, vlastně nahoře máte tu vaši adresu a pod tím máte možnost termínu, což je docela důležité. Pokud chcete objednat uklízečku na teď, to znamená, aby to u vás byla třeba do půl hoďky, do hoďky, tak dáte i hned. Pokud si chcete objednat třeba na další den nebo na další týden, tak dáte na později. S tím, že když dáte i hned, tak se vám i dole ukáže, za jak dlouho u vás ten pracovník bude a všechno to takové můžete vidět. Když dáte na později, tak si zvolíte termín, normální datum, čas. Takhle. Takže jakmile to uděláte, dáte objednat, můžete platbu udělat jak Apple Pay, tak Google Play, anebo normálně kartou. A v dalším videu bych vám ukázal, jak přesně vypadá proces té objednávky potom, co si objednáte. Zatím. Takže vás opět zdravím všechny. V tomhle videu, jak jsem sliboval, tak vám ukážu přesně proces té objednávky. To znamená, jakmile zaplatíte, tak se vám tam ukáže okno čekáme na potvrzení. Pracovník má 10 minut na potvrzení, normálně to potvrdí do minutky, do 2. Jakmile to potvrdí, tak se vám tam vlastně ukáže další obrazovka s tím, že nahoře mapička, s tím, kde je pracovník, to znamená, že vy ho můžete sledovat, jak se třeba i zvyklí z Foodory, a pod tím máte, za jak dlouho dorazí. Kdykoliv můžete vlastně z toho okna odejít, abyste si třeba objednali další úklid nebo cokoliv, nějakou jinou službu, takže to není problém, můžete si objednat klidně 3 služby najednou. Jdeme zpátky do toho okna. Máte tam i chat vlastně s tím pracovníkem, to znamená, kdyby cokoliv, kdybyste třeba se nemohli najít, tak si můžete takhle psát. Jakmile k vám pracovník dorazí, tak se vám zase dá další okno, že dodavatel dorazil. Vy můžete otevřít a už se nemusíte o nic starat. Pracovník to pak sám potvrdí, že už mu práce začala. Jakmile se to potvrdí, tak se vám ukáže další okno, kde vlastně vidíte, jak dlouho to pracovník ještě bude dělat, kolik má ještě času na tu práci. A vy si kdykoliv vlastně můžete prodloužit ten čas. To znamená, kdybyste třeba potřebovali něco navíc uklidit, anebo kdyby třeba pracovník nestíhal, tak kdykoliv si můžete prodloužit ten čas. Jakmile to pracovník dokončí, tak se vám tam vyjede další okno, vydáte, jestli jste byl spokojen se službou nebo ne, můžete i zanechat nějaký komentář, nějaký feedback pro nás a dáte dokončit. Takže takhle nějak vlastně vypadá ta objednávka. Kdybyste měli nějaký dotazy, tak nám určitě můžete napsat. Mějte se zatím.